Jak tady bude zajít, tak jsme v prdeli, ale. Ten už byl. To už bylo. Tam se naštěstí nevšiml. Já jsem ho taky ale neviděla. Já jo. A kam jde? To je tak hezký. A teď já nevím, jestli ho ale vůbec natáčí. A hlavně je to mokrý, dívej na něho. Asi konec, člověče. Já unavený. Jo, Maria, Míšo, ty vypadáš jako plaše. Asi. Ty vypadáš jako plaše, budu muset